Jsem to dělám poprvé, jsem trošku nervózní. Takže dobrý večer, Milovice. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je tu někdo z Hradečka. Je tu někdo z Hradečka? Hradečko, ruce nahoru. Hradečko. Takže já bych vůbec hradecké panenky, přátelé. Vy, kteří už jste možná viděli, tak si to zopakujte, co jste neviděli. Uvidíte. Vznikli v roce 2009 srpnu, jak říkají oni, tancují pro radost, my tomu říkáme jinak, tancují opilí. Takže teďko to bude taková kulturní vložka, naše ženy pokrovely, budou to tři lidové tance. Prosím vás, já jsem beru u nich v šatně, strašně vás prosili, abyste jak dotancujou, no, tak tleskejte. No. Ne, opravdu. Kdybyste si to vyzkoušeli, prosím vás, tancujou, dotancujou, teď. No, takhle tancovali, takhle tleskali na HDC, když byla výstava dobytka. Já myslím, že na Silvestra by to chtělo víc. Takže tancujou, dotancujou, teď. Tancovali v LDNC v Libíně. Takže, každopádně, hradecký panenky.